Napadlo vás někdy, jaký by to bylo hrát Brawl Stars bez superabilitky? Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme speciální challenge. Tou challenge je No Superability Challenge, což znamená, že zapnu showdown nebo jakýkoliv jiný herní mod a nebudu moct použít ultinu, superabilitku. Říkejte si tomu, jak chcete. Možná se někteří z vás pamatujete ty časy, kdy jsem na kanále tvořil Clash Royale videa. Dřív jsem právě tvořil tyhle ty různý challenge strašně často a vás to hrozně bavilo. Různý stížení té hry a vlastně znemožnění různých věcí nebo používání něčeho. Takovýhle videí vznikly desítky a vím, že vás to hrozně bavilo, tak mě napadlo, že bych podobný challenge mohl zkusit dělat i v Brawl Stars. Takže pokud máte nějaký tip na challenge, který bych mohl zkusit, tak mi to rozhodně napište do komentáře. A pokud už tam dole budete, tak samozřejmě můžete mi přihlásit odběr, můžete mi dát like, nebo obráceně, můžete mi dát like a potom mi přihlásit odběr a potom, pokud budete ještě trošku níž, tak je tam popisek a tam hned pod prvním odkazem najdete můj merch, který si můžete zakoupit, mě tím moc podpoříte a vy si koupíte něco hezkého na sebe. Takže to je z úvodu všechno, jdeme se vrhnout rovnou do dnešní challenge. Přemýšlel jsem, jakýho brawlera vezmu a vlastně vůbec do jakýho herního modu toho brawlera vezmu a jsem úplně bez nápadů, takže všechno je spontánní. Když se řekne, nesmím použít superabilitku, tak jako první věc mě napadne vzít si brawlera, který má nějakou blbou superabilitku, kterou nebudu tolik potřebovat. Jenže, jak to jenom říct, superabilitka je dost podstatná věc. V poslední době jsem si strašně moc oblíbil Poka. Rád bych se s ním zahrál, ale ty myšlenkový pochody během vteřiny jsem si to zase rozmyslel, protože Poko jako postavička je celá vlastně o tom, že dává malou damage a pak se vyhýluje a pokračuje v tom dávání malý damage. A to já nemůžu teďka. Vezmeme si třeba Broka. Opravdu Brok mě tentokrát bodnul do oka, protože je dost dobře použitelný i bez superabilitky, se myslím, zapínáme solo showdown a jdeme si to s ním rovnou zkusit. Co se nám to tady takhle co se nám zapne ta první hra, tak se vám musím přiznat. Za celou dobu, co tvořím na YouTube, nebo minimálně za celou dobu, co točím Brawl Stars, vy určitě víte, že v každém videu mám tyhle ty sluchátka, vy určitě víte, že je mám zapojený, i přesto, že mi do nich nic nehraje. Dneska mě prosím pěkně napadla úžasná věc, nebo spíš napadla, stal se takový omyl. Z nějakého důvodu jsem dneska ty sluchátka neměl zapojený v počítači a zapojil jsem se je do telefonu a zjistil jsem, že slyším Brawl Stars zvuky a že vlastně ty sluchátka k něčemu jsou. Teď si o mě buď myslíte, že jsem úplně debil, anebo mě třeba pochválíte za to, co mě napadlo, jo, já nevím. Co tu dělám? Rozhodně nedělám to, co bych měl dělat. Kecám a nezbírám vůbec powercuby. Pane bože, kde jsi Spike? Kde je ten Spike, který mě tu furt hituje? Teď jsem ho hitnul. Jsem chtěl říct, že jsem měl radost, že jsem se do 50% nabil superabilitku a že ji za chvilku budu moc použít. Bude to divný ignorovat to svítící žlutý tlačítko, který mě bude moct v určitých situacích zachraňovat. A já radši umřu, než abych ho použil. Běhat tady s jedním powercubem taky není jako sranda, no. No tak, Nito, ne! Přesuňme se do hry číslo 2. Tentokrát bych mohl taky nalutit nějaký ty powercuby, ať jsem trošku silnější a ať rozdávám trošku větší damage. Takže hned takhle ze začátku to máme první powercube, vidím tady další 3, další 4, dalších 5 čestek kolem mě. A mám stejně takový blbej pocit, že se mi povede sebrat maximálně jedna. A Barley se mi nelíbí úplně. Ne, Pem, ne, Pem, ne, prosím, prosím, Pem, ne. Bože, to je v high, já nemůžu s nikým fightit, fakt s nikým. Ale jako líbí se mi damage, kterou Brock dává, fakt že jo. Já chci ten powercube, ne, on to hodil dobře, tu superabilitku. To byl trošku sandwich. Samozřejmě do tohohle videa jsem se pustil se 100% vědomím toho, že prohraju a že prohraju úplně všechno, takže to slouží spíš k pobavení, než ke sledování nějakého profesionálního gamingu, ale to vlastně nesledujete ani v běžný videí, takže se vlastně vůbec nic neděje. Hra číslo 3, prosím. Pokud se neumístím líp jak druhej, tak vyměním brawlera. A takhle bych to mohl dělat vlastně úplně po každý hře, dokud bych nenašel toho nejlepšího adepta na No Superability Challenge. Je tady Rosa, která aktivovala superabilitku, takže jí to totálně zachránilo kejhák. Ale tady teďka budou všichni hrozně low, prosím. Musím ji zabít. Tak to neudělala. Tohle jsem neudělal. Ale, Penny, tyhle, už mi si žděl prst na tu superabilitku, fakt že jo? Penny jsem zabil, to je snad můj první kill v dnešním videu, parádní post. Proč jsem nevyměnil to je brodera. Tak jo, tak jsem automaticky zapl hru a vůbec jsem nad ničím nepřemýšlel. Skvělý zjištění. Po téhle hře už to ale opravdu vyměním, ať skončím jak skončím, čistě proto,
že chci zkusit i jiný brawlery. A našli jsme Rouzu. Že ona půjde na blízko na mě, teď je to jasný. Mě tak štve to svítící tlačítko na super abilitku. To je takovej humus. Alespoň tě můžu děsit lidi, jo, že začnu dělat takhle. Ale bude to vypadat, že mířím, ale použít ji skutečně nemůžu. No, podívejte na Broka, ten ji použít může. Teďka dohýluju a teď ho dozabiju. Hezky auto-aimem, což znamená další kill, ale jsou tady dva a fajtěj spolu. Teď vyleze ten druhej ale a půjde po mně. Jasný, nebo se přisá někdo úplně jiný a sebere si úplně všechno. Výborně, tohle to byl Brok, musím říct, že jsem rád, že si vyberu někoho jinýho. Vezmeme si třeba Bulla, takhle na mě hezky kouká a Bull. Nechápu, že mě to nenapadlo dřív, ale Bull je opravdu jeden z mála brawlerů, u kterého nepotřebujete super abilitku, protože sám o sobě je tak brutálně silný, že prostě upřímně ta jeho super abilitka je úplně zkažená, protože jediné, co ona dokáže, je, že ho přesune. A s Bullovou super abilitkou lidi častěji dělají chyby, než aby ji použili správně, protože většinou se s ním odstřeli někam do té mlhy, kde umřou, a nebo svůj cíl úplně přiletějí. Každopádně, Shelly tady vyplácala super abilitku, což mě překvapilo, protože teď ji zabiju. OK. Takže power kluby, tolik jsem za všechny hry s Brokem ani nesebrýl. Co? Tolik jsem za všechny hry s Brokem ani nesezbíral. Myslím si, že zrovna Bull se i na tuhle mapu dost hodí. Zase, tyjo. Už mi tam ten prst zase sjížděl, protože kdyby byla ta Rouza trošku agresivnější, tak o tam teď můžu utíct a zachránilo by mě to, ale... Ne, máme tady jsem chtěl říct showdown, ještě to není showdown, potřebuji zabít tohohle Ricka. Abych ho zabil, tak potřebuji jít blíž. A nevím, proč on se nechal zabít. Každopádně, showdown, a bude to 5 versus 6, pokud se nemýlím, jo, 5 versus 6. Já ho můžu nechat běhat za mnou a postupně ho takhle hitovat, jenže on má stejný nápad. Budu doufat, že on bude jeden z těch trotlů, který neumí používat Bullovou super abilitku a nějaký automaticky zmáčkne a odstřelí se někam třeba do jiného vesmíru, jo. Ty vole, tohle se mi nelíbí. Upřímně. V menším showdownu jsem ještě nebyl, nikdy v životě. Odstřel se. Nepovedlo se. A to jsem auto-aimil a střílel jak blázen, ale možná, že tam velkou roli hrál ten jeden Power Cube, který mezi náma byl, nevím. Každopádně druhý místo je skvělý, ale posouváme se dál, chci zkusit ještě další brawlery. Jako dalšího brawlera tady mám Boa, protože si myslím, že Boa super abilitka v porovnání s ostatníma není zas tak zásadní. Přece jenom není to něco, čím si instantně zvýší damage nebo vystřelí víc šípů najednou. Je to prostě, že někam náhodně po mapě placenete nějaký miny a ty bouchnou v moment, kdy na někdo šlápne. Takže si myslím, že to není věc, kterou potřebujete úplně hned, když vám jde o život. Samozřejmě dají se tak využít, ale jak říkám, Boa super abilitka rozhodně nepatří mezi ty nejlepší. A proto jsem se ho vybral do tohohle showdownu. Zahlíd jsem někoho tady pode mnou, je to Rouza. Od ní se klidím dál, protože s ní rozhodně nechci mít nic společného, pokud budu hrát za Boa, takže Rouza mi tam všechno vyžrala, děkuju moc. Tak jako tak, já jsem si sebral čtvrtou čestku, já jsem velice šťastný. Rouzu můžu zabít úplně v pohodě, pokud nepoužije svůj super abilitku, kterou má, koukám na čtenou, takže od ní jdu hodně, hodně daleko, protože ta by mě rozsekala na simpr campr. Mutá se tady za mnou furt jak vocas. Tady je, jo, aha, tady je další Rouza, super, takže to bude rouzovský boj. Další bou, koukám, pomůžeme bráchovi na pomoc. A nakonec ho zabijeme taky, což znamená 10 power, 11 power cube pro mě. A ještě se tady má teda někde pohybovat další Rouza, pokud si dobře pamatuju. Takže se to tady takhle pročistím, protože si nepřeju, aby tady na mě od někud buffla. To by nebylo hezký překvápko. A moje tipy jsou, že je tady takhle dole, jak mám teďka to aimování. Protože tam někde jsem ji viděl naposledy. Ale může se samozřejmě schovat i tady za krabicí. Jo. A to jsem si pro jistotu prověřil a proto jsem s Bowem bez použití super abilitky vyhrál. Jo, překvapilo mě to, musím říct, ale moje teorie byla naprosto přesná, protože upřímně v téhle hře jsem tu Bowovou super abilitku snad ani nepotřeboval. Jedině, že bych to někam náhodně plácnul a doufal, že mi do toho někdo šlápne. Dáme si teda ještě poslední hru a dáme si ji třeba s Darylem. Ne, Darylem ne, já ho nemám rád. Bože, to je těžký. Tady už jsou docela potřebný super abilitky potom. Jo, dáme Daryla, Daryl je něco jak Bull. Ta jeho abilitka je dobrá, ale taky si myslím, že je to jedna z těch... bez kterých se obejdete. Tohle fakt jako se nevidí často, že bych si do videa a vlastně celkově do jakýkoliv hry
vzal Daryla, ale Brawler to není rozhodně špatný, on je jako v pohodě, jenom oproti ostatním je to fakt jako slabota, no. Ale hrozně se mi líbí, že hned jako bez Power Cube dokáže sundat čestku na 3 výstřely, což prostě moc Brawlerů takhle ze začátku nedokáže, už mám 2 Power Cuby. Pak je tady Rosa, od týdu dál. K Bowovi se můžu přiblížit, to jako určitě. Super abilitka, to je dobrá. Mimochodem, super abilitka u Daryla se loaduje automaticky, už jenom tím, že hrajete, že se pohybujete, což je prostě super. Teď by ta Rosa mohla dostat, abych si ji tady podal. A, můžu si podat Bowa. Nebo taky ne, nebo taky ne, nebo taky jdu do háje, nebo taky jdu do háje. Tak ne, no. Ne, já už to nechci dál zkoušet. To je všechno pro dnešek. Chtěl bych vám moc poděkovat, že jste se koukali. Rozhodně nezapomeňte dát like, přihlašte mi odběr nebo zakupte můj merch. Všema těmhle věcma mě moc podpoříš a uděláš mi tím velkou radost. Pokud se ti dnešní video líbilo, co melu ty vole, já už bych zase žádal. Napiš mi do komentu další challenge, který bys chtěl vidět, to je ode mě všechno, měj se krásně a ahoj.